Nenápadně. No, tak ten nezap... Ten neotevře si volně. Ne? Dolečně nohy. Ty vole! Až za jeden, malej! Pratři! To vidíte dobře tohle tam dobře. Lukáš je tahák, jo? Tam? Od sebe? Sejmi ho! Dej mu! Bojuj! Janek se! A jsi bez fleku. Já tě ho posadím nahoru, aby to bylo blízko. Jo, to by udrželo, ta střecha je celá pevná. Jo, a nemám tu dát ten stůl pryč. Tam.
dělat. To je voda. To je jenom voda. To je dělat chudíme. Budu. Tak budu kopat. Tady budu dělat závlahy, tady u těch IBC kontinuálů budu dělat závlahy. Jak to umu? Hej, zagraj jde dozadu, vole. Máš moc? Musíš mít zabírat. Tak jak si hraje. Bacha na ten stůl, vole! To je pěkná žíce. Kdybych tyhle hračky prodával? Tak já jim to pak pošlu. No, tak jo. Hahahaha. No, super, Valáčku, super. Sedí si tam, Bačo. Si sedí za ní, co jsme vždycky sedí na sračce za nima. Tuhle tu páku dáš dopředu, jo? Dopředu. Tuhle. Dolů! Ale co dole? Dobrý. To by si nemohl ucuknout. Krávo, to je špíl tohle, to pivo. Už se mi točila hlava, ale pravdě, vole. Ty! Já se z toho poráš, prosím. Za Robin, kopero. Pěkná hlava. Pěkně! Usaď, sorry. Už jsem si vzpomněl, abych to napsal. Postavení mimo hru. Ne, ale 40 si vedem teda dobře, já to uznávám. A jdeme na to. Takže vedeme 40. Nevadí u těla. Pěkně tu se, hezky zónovka. Už to je za bránou. Je to teda těsně, ale je to za bránou. Nevadí, hrajeme furt.
pořádku, pořádku, já nemám, aby nebyl offside. Prka, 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 pr